Jednička. Nazdar! Zajímavá situace, že? Co má k situaci pan kuchař? Situace napětá, ale oběd bude. Oběd bude, ne? Je pravidou! Příslušníci strany A nebo strany B, kteří jsou přítomní na vašem stanovišti, požádejte, aby stanoviště opustili. Příslušníci strany A nebo strany B, kteří jsou přítomní na vašem stanovišti, žádejte, aby stanoviště opustili. Za čtvrté, nenechte se odzbrojit. Nevydávejte stanice straně A ani straně B, být stále ve spojení. Nenechte se odzbrojit. Nevydávejte stanice straně A ani straně B, být stále ve spojení. Nenechte se odzbrojit, nevydávejte stanice straně A ani straně B, být stále ve spojení. Za páté, zbraně můžete použít pouze v přímém napadení stanoviště. Zbraně můžete použít pouze v přímém napadení stanoviště. Střelbou. Zbraně můžete použít pouze v přímém napadení stanoviště střelbou. Střelba nesmí být mířená. Střelba nesmí být mířená. Závorce pouze do vzduchu. Pouze do vzduchu. Máte příjem? 20 zachytil příjem. Banko 17 zachytila příjem. 23 zachytil příjem. Rozumím, příjem. 100 metrů od Tanga 22. 100 metrů od Tanga 22. Jsou blíž. Asi 5 nebo více maskovaných příslušníků. Asi 5 nebo více maskovaných příslušníků. Chorvatů, kteří se blíží, kteří leží na hraně a pozorují stranu B, kteří leží na hraně a pozorují stranu B. Má zachyceno příjem? To je přes 24 kuky. Ještě tuto zprávu kodujte. Příjem. To samé není pravda. Co to je za jméno na ty 2040, jo? Ale to je jasný. To musí být... Když to nebude kodovat, tak je tam odbouchnou. Dobře, ale... Já kdybych byl voják, tam ten Chorvat a prováděl nějakou činnost a slyším ve vysílačce, že všechno, co provádím, oni hlásí otevřeně, tak aby to Srbáči slyšeli, tak ho tam odprásknu okamžitě. To jednání musí být rychlejší, pružnější. Už je to tak. A ne, vlastně mám mu překládat úplně jinou zprávu na ty jedničce 24. Ticho. Jsou dobrý ty pouzdra? Cože? Jsou dobrý ty pouzdra? No, dobrý. No. Co skúšáš? Kritická situácia. Rozumím oběžníkem, zjistím stav všech stanovišť. Příjem.
dal do bacha na tam z lesíka, jo? Tam je nějaký? No, on má ten bach. Bude krásný. Právě probíhá jednání, aby se vojáci strany A stáhli z zóny separace. To je jejich velitel. Do Tango 24, mám pro vás zprávu pro funkci 100 od funkce 130, příjem. 142, 162, 260, 261 čiků. Vedle hřiště provádí ženijní práce. Vedle hřiště provádí ženijní práce. Člověk by nevěřil, že se to tak ohřeje na tom, ne? By ani člověk neřekl, že se tak ohřeje, dobře na ten.
předám funkci 130, přijem. Tango 24. Jestli Tango 23 je obklíčeno vojáky ze strany A, nebo jestli jsou vojáci strany A jen rozmístěni u tanka. Přijem. Tango 23 mám zachyceno a předám, přijem. Přes do Tango 24. Kdybys mohl zopakovat konec zprávy. Přijem. Tango 24, tady 130. Všude kolem nás jsou zalehlí vojáci strany A. Navíc se provádějí ty práce, které určitě vidíte i vy. Když sem přišli, jejich velitel se mnou mluvil a řekl mi, že nikdo z našich vojáků nesmí opustit stanoviště. Přijem. Rozumím. Přijem. 0101 zde Tango 24. Přijem. Vyřiď velitelovi, že nám rozebírají Kolem stanoviště celého našeho stanoviště jsou zalehlí Zachyceno. vojáci strany A. Kolem celého našeho stanoviště jsou zalehlí vojáci Vyřiď funkci strany A. 130, že nám rozebírají pozorovací Když přišel stanoviště, velitel, přijem. říká, že nikdo nesmí opustit stanoviště, takže jsou vlastně v obklíčení. Přijem. To by se stvářil blbě, máš ještě času. Ale možná jsme chytli jeden zásah do oteč. Hovno. To nevíme. Ty jo, já tam nesl tašku, asi byl. Počkat, otečko to dostalo. Tady jich bylo víc takových, co si tam dávali věci. Tady byli tři blízko, se zatřepala kabinka celá. To jsou ty tři zásahy. Centrály jdou? Jo. Jo. Jo, bacha.
Vylez si na autečko. Tam budeš krásně vidět. Ještě jak natrvat, člověč. Rozumím to trošku? Si všechny ty filmy přetočil, je? Co jsi udělal? Říct ani oko, kurva. Ty co vidíš, on nevidíš nic. No, víš. Když nás zavolá. Jdeme. No, vole. Co tu chceš? Ano, zprávu jsem zachytil a předám. Jinak tady mám další zprávu z Tanga 23. Právě dorazilo 5 vojáků strany A do vybudovaných krytů. Právě dorazilo 5 vojáků strany A do vybudovaných krytů. Příjem. Já mám vrstev na sobě, nevím, akorát to. Se říká, na to už to rozsvětlíte ty kabáty, aby z tebe neudíkala voda. Co?
Teďka nic nebylo teda. Mám poslední jednu. Jsme tam všichni, vole, jo? Hlavně, že jsem ho vymetl. Co? Další. Ticho. 1, 2, 3, 4. 16:34 až 16:45. To poslouchejte na taky. Výbuch 5 mm granátů. Výbuch 5 mm granátů. Strana B. Koordináty 413. Ty vole, to bylo blízko. Jdou navrch, no. Kamera by to viděla, tak by byla samý výbuch. Trošku už jsou klidný, už jsou na zemi. Už máte někdo baterku? No, chceš počítat? Ty vole, největší akčňáci sedí tam už. Klidu si ty vole, jo. Já ti dám? Nakopat dole. Chceš frčko? To je tam, držím to. Já jsem se mu vystat. Tak to zase zmáčkni ještě jednou. To se vysrá v oblík. No, když to chytneš po škraní, vole, tak No jasně, ho vystřeluje na ty hovno. vole. budeš se už usmívat do konce života. Ti to chytí, vole. Myslím, něco prolítne. Kde to bouchlo? Na kuchyň. Na kuchyň. Na kuchyň nebo za kuchyň? Ježíš, jak to mám vědět, když jsme tady skovaný? Letělo kolem KDčko, tak to bylo asi na kuchyň. Kdo se posral? Nikdo zatím. Že by to bylo do septiku. Ty vole, tady, už je tady válka, to máte... je vymalovaný, vole. Čeldo, tak tomuhle nikdo nevěří, že to je z války, protože... Další. Taky. Pozor, ticho, další bude. Přijďte se, no. Skon za to, já jsem kamarád. Kapsuchu. Hezky. 18, 19 vteřin. Prej daleko, vole, 30 metrů. Jsem kamarád. Daleko, bičo. Jsem kamarád, skoval jsem se za tebe. Jsem tě říkal, ty vole, neříkej 30 metrů, vole. Co? Ambulance 3 hlásí 11 manometných granátů. 11 manometných granátů ze strany B na stranu A, ze strany B na stranu A, 20 metrů kolem stanoviště. Zhruba 20 metrů kolem stanoviště. A dále hlásí 4 minometní granáty. Kolik si říká 20 metrů nebo 50? Ticho! 4 minometní granáty zasáhly stanoviště. Zachytil, přijet. 130 na příjmu. Máte počkat, až skončí útok a potom, až bude klid, tak zjistit, jaký jsou škody, přijet. Jo, řekni 521, že už je to lepší. Od něj, z jeho strany, přijet. Kdyby nám to neporadil, tak to nevím. To první kolo jsme prázdný náprava. 0101, za tam 24, přijet. To je dofukovaný všecko. 3, druhá. To je za 182, co? No, to jsme...